And if you see this man, what is the first impression of him? Family guy, very nice guy, one of us. Not true. He looks not true. Why? I don't know. I can't explain it. A normal person, a family person. Okay, but I don't know anything about his background. So it's only in front what you see. Takže dobrý den, já se jmenuji Honza Lápal a natáčím takový film, v rámci něhož jsem si vytisknul prvních 40 fotografií Jiřího Paroubka, který vám najde internetový vyhledávač. Ty fotografie teď tady leží před vámi a já bych se vás rád zeptal na to, který z těch Jiřích Paroubků je ten váš a jestli byste mě mohli říct proč. Čech. No, tak bys měl vědět o něm. Co? No, že to je idiot. A proč kvůli tomu, že jsem Čech, bych chtěl vědět, že to je idiot? No, protože on vezme nějaký lidi, že jo. Chce je přivízt na svou stranu. A potom je stejně jak podvede. Hej, Paroubek, Veď. Proto. On si myslel, že svět udělá lepší. Neudělal ani náhodou. Ten Paroubek byl proměněn v draka, který ohrožuje naši zemi. Tak to, když si to dneska k tomu vrátíme, tak to chování těch médií, to je skutečně, to se dá označit výrazem vrtěti Paroubkem. Na přilákat pozornost na tuto figuru, jo, a odlákat ji od toho, že se chystá jeden z nejkrutějších a nejnelegitimnějších a nejnepřijatelnějších politických vládních programů v našich dějinách. Já jsem v Bulváru od roku 95, vznikl v roce 92, tak mi chybí jenom 3 roky vlastně. A prostě mám to odzkoušený. To nejde. Média nemůžou nasadit výraz. To by bylo hrozně jednoduché. To by potom mohl přijít nějaký člověk, který je multimilionář, koupit si média a nechat vytvořit mediální obraz. To prostě nejde. Nemůžete vytvořit úplně opačný mediální obraz o člověku. To je opravdu iluze. To nejde. Já jsem fotograf, který pracoval na úřadu vlády v době, kdy Jiří Paroubek byl předsedou vlády a jeho mediální obraz znám velmi dobře. Vím prostě, o co se ty média snažily okolo něho vždycky vytvořit. Já bych to dal... Klidně to pochválit razem. No, já bych to možná asi, kdybych to měl seřadit, abych to viděl jako obrazově. Takže jo, tohle to samozřejmě je jedna jeho tvář, tohle to je druhá tvář. Tohle to je přesně tvář, opak tady tohle toho, jak je možný toho člověka vyfotit. Tuhle tu fotku prostě, když někam dáte, tak je vymalováno. To už prostě nikdo absolutně, to z něho nesejme nic. Jo. Takhle bych to já sestavoval. Jo, že to jsou, když vezmete ty kontrasty v těch fotografiích, tak to je úplně jasně vidět, jak to je.
Tak nám to rozlučtěte teď, to pak. Ne, tady jde o to, že já chci jenom ukázat tu řadu, kdy je možný ho vyfotit jako tak, že by prostě mohl být vnímaný pozitivně, a pak je tady druhá řada fotek, kde je jednoznačný, že prostě to nemůže nikdy pro něj dobře dopadnout, když to takhle bude podaný, že jo. A pak už jenom k tomu stačí napsat nějaký jako trošku ostřejší článek a ten člověk je okamžitě odsouzený na popravu, že jo, když se to tak veme. Paroubek. Já vám řeknu, že Paroubek, že svýho času už jsem z toho byl tak špatnej, že jsem šel málem s Paroubkem spát a s Paroubkem jsem se budil v těch myšlenkách. A říkal jsem si, skončí to někdy? A tady je usměvavý Paroubek, to jsem se pokusil nakreslit usměvavýho Paroubka, ale to Paroubek není. Měl to být, ale nepovedl se. On totiž usměvavýho Paroubka nakreslit nelze. Kolega Dan Hrubý z Reflexu, když ho poprvé viděl, tak říkal, tak někdy v roce 1995, tak říkal, jo, tak tohle bude dobrý materiál. Stačí udělat prostě jenom obyčejnou kružnici nebo kolečko s horníma víčkama do toho menší tečku. To znamená, ta panenka je jakoby smrštěná, že jo, malinká. Tomu dáte takhle to jeho obočí, takový jakoby, řekněme, přísný, a tohle to je oko vlastně, řekl bych, až jakoby nepříčetného zlýho člověka. To v tom vidím Paroubka. A proč jste se vybral, že budete dělat tomu Paroubkovi to zlý oko, tu malou tečku? No, stačí se podívat na ty jeho fotografie, on tak vypadá. To je on, to je typický Jiří Paroubek. A když se podíváte na jeho oko tady a na jeho oko na té kresbě, tak jsou si, řekl bych, velice podobný. Jsem ho nenapadal pro nic za nic. Vždycky jsme se scenaristama reagovali na něco, co se skutečně stalo, co on skutečně provedl, řekl, a potom jsme mu nastavili nějaký zrcadlo. Myslím si, že prostě to, jak byl velice populární a oblíbený, že si vlastně trošku pokazil tím, že najednou začal se tvářit takhle a postupně to přerostlo až sem. A pozor, začal se on tak tvářit, nebo? Začal se on tak tvářit. Ale vy potom jdete, ne? To je vaše potrava. Tady ty ksichty, ne tady ty, že jo? Ne, moje potrava je tohleto, prosím. Už jsem to říkala několikrát. To je moje potrava. Pak samozřejmě, jak jde se psem a s kočárem, prostě tyhle ty fotky, které právě nemůžete, protože takhle, já se musím opřít o fotku. U nás je prvotní fotografie. Tak to jsou již fotky, které by nejradši fotil každý fotograf, i bulvární. No jistě. Ovšem já bych samozřejmě ty fotky neprodal. Co si budeme povídat. Protože pak je to... Protože jsem placený za takovýhle fotky. A v čem je skvělá, co říká, nebo kde je tady hodnota? Vlastně tohle jsou všechno ty fotky jdou udělat v kanceláři nebo kdekoliv, jakoby v nějakém sjezdu, nebo, ale tamhle tu fotografii v plavkách samozřejmě na žádném sjezdu neuděláte. Na to musíte pít nějakou informaci už ze soukromí. A tady hodnota je černá. No to právě je fotografie ze soukromí. Její hodnota je v tom, že je ze soukromí. Ano. Ale jako, dobře, obecně, ale kdybychom měli přímo mluvit o této fotce, tak co odhaluje? No, úžasný. Není to zrovna postava Alana Delona. To je typický Čech v plavkách někde u vody. Čili se s ním stotožní spousta lidí, protože takhle vypadáme. Většina. Jsem četla článek, že asi 80% Čechů je obézní. No tady ti nepraskne, no. Taky má za co, teď má dost peněz. Já beru 10 000 a z toho musím 4 000 dát na činti. Tohle se jim strašně nelíbilo. Parodie na Yoko Ono a Johna Lennona. Mediální obraz člověka podle mýho názoru může částečně ne zničit, ale poničit. Ale myslím si, že ten člověk dotyčnej tomu musí jít hodně naproti. To znamená, že by média obecně, nebo ale když budu mluvit sám za sebe, samoučelně já někoho napadal, schválně okreslil škaredě a tak dále a tím bych ho zničil, to je nesmysl. Ten člověk tomu musí prostě vždycky naproti. Tím, jak se chová, tím, jak se vyjadřuje, tím, jak se chová
tím, jak se chová. Tečka. Ale podle mě, já si myslím, že Paroubek prostě bohužel byl vnímaný takhle, spíš, než takhle a už vůbec ne takhle, že jo. A pak je otázka proč. Měli ho připravit na to, že do něj budou šít. On na to měl být opravdu přichystaný. Není možný, aby prostě potom jako na ty lidi štěkal a byl nepříjemný jenom proto, že teda jako to vrací. To nejde. To je přesně ta Bartošová, která tvrdí, vy jste mě dohnali pomalu k sebevraždě. Média? Ne. Ona je prostě alkoholička, nespívá a je to magor. To neudělali média. To je jenom výmluva. To je výmluva těch lidí prostě. Paradoxně v novinách třeba se stane situace, že tam pošlu 10 fotek Paroubka z nějaký tiskovky a potom přijde fotoeditor a říká, že nemáš tam nějakou fotku, kde vypadá trochu líp. Jakože že opravdu v těch novinách není nějaká jako tendence ho zesměšňovat. Že to není tak, že by tam fotoeditor hledal, jako, kde vypadá jako největší blbec. Že spíš si myslím, že to je jako naopak. Akorát s tím, že prostě jak vypadá, tak není úplně jednoduchý ho vyfotit tak, aby vypadalo normálně. Kterému nejpodobnější? Ano, nebo jako vidíš ty, co si myslíš, že... Jako já se ti vyprdnu na... Tohle mu je nejpodobnější, ne? To je prostě tohle je on, ne? Tohle je pan Paroubek, který prostě zařídil to svinstvo veškerý. Si myslím já. A takhle vypadá to svinstvo, který se dělo tam. Buďme rádi, že nechali tady to, že nechali tady ta akce, jak probíhá, víš? Nechali nás volně přijet, doufám, že nás nechají volně odjet. To samozřejmě nechají, to je jasný. Prostě fuck you Paroubek, nebo? Ne, jenom jako, že tohle je fotka, kterou, jak vidíš Paroubka ty, jo? Takhle ho vidíš ty. No jo ne. Prostě cičák, co mu by chtěl? Však kolik on váží ten pes? Kolik on váží, ty vole? To jsou psi, fakt, v té vládě jsou psi. My potřebujeme mladí lidi do politiky, chápeš? Mladá vláda musí nastoupit a ne tady ty jebky. Ale proč si myslíš, že to byl? Jako, kvůli čemu? Kvůli čemu? Nebo proč jsi vybral tohle? Kvůli tomu, že jsou starý. Kvůli tomu, že jsou starý, prostě zaostalí, žijou v komunismu, žijou jako moji rodiče, žijou, víš? Nežijou prostě ten otevřený život. Abych to řekl já, jako otevřený život s tím, že máš hlavu, s tím, že pracuješ, s tím, že tohle, jo? No tak tamhle ta vpravo druhá. Nový tamhle z Doutní. Jo, ten s manželkou. No samozřejmě, no tam se přetváří, no. Jenže on se nikdy přirozeně netvářil, jestli jsem měl v televizi. Já jsem si bral tu. Ukážu sám sebe, jak jsem nejšťastnější na světě, nejnapudrovanější na světě, na té nejzlanější trávě s tou nejúžasnější ženou a já jsem ten její úžasný manžel a prosím vás, když jsme tak úžasní, tak nás jako volte bez ohledu na to, co říkáme nebo co si myslíme. No. Tak relativně samozřejmě určitou posedlost novinářů ten Paroubek zbuzuje, že jo? On provokuje novináře svou existencí, že jo? Vyhledáváme v databázi, kolika článcích jsem od roku 2006 použil slovo Paroubek. Nalezlo to 198 záznamů, to je od nejnovějších. Vidíte, jak úplně vymizel, jo? Jako novinářům se nám po něm trošku stejská. Ta polarizace, kterou on udělal, není tak viditelná jako u Klause, ale fakticky fungovala úplně, protože Paroubek je člověk, kterým se lámají generace. A to je přesně tvář, kterou člověk 25letý nemůže nikdy volit. Šikovný kluk během vyučování namaluje takhle tu nenáviděný matikáře. Dneska má Photoshop, tak to prostě udělá s tím nenáviděným prostě chlapem, který hřímá prostě a je prostě nesympatický. Je stělesením těch starých časů toho, co ty mladí kluci nechtějí, nebo mladí holky prostě. To někoho se nechtějí vrátit do roku svých rodičů, do doby, kdy prostě žili ty tragédie, jako jsou jejich trapný rodiče. Jako. A on ještě trapnější než jejich rodiče.
Fuj, tady bylo, to jako někdy bylo 15, tak... Já nevím, mě přijde, že z něho všichni dělají lidi, jako že je to úplně největší debil, ale třeba to nejde byl. Proč si myslíte, že třeba tady ho lidi nemají rádi? Medializace. Když budeš chtít, tak vždycky medializace tě nějak zviditelní tak, jak ty nechceš. Oni můžou z tebe udělat bůh ví co a přitom si úplně, navenek si úplně někdo jiný, jo. Ten jeho mediální obraz vlastně nemá nic společného s nějakým jeho opravdu politickým programem, který by zastupoval. To znamená, on byl fackovací panák těch médií a byl takový jenom věšák, na který se dal pověsit jakýkoliv mediální obraz. Možná je to vina. Kdyby on byl identifikovatelnější politicky, tak by možná se nestal takovým mediálním fackovacím panákem, jakým se stal. Já mám pocit, že kdyby si někdo jako chtěl udělat svůj obrázek o Paroubkovi z fotek, které jsou v této knize, tak by ho asi musel vnímat velmi pozitivně, podle mě. Kdyby se chtěl jenom podle fotek to brát. Jo? To je moje vidění Jiřího Paroubka, ne vidění někoho jiného. Ten někdo jiný to vidí ten okamžik jiným způsobem, než ho vidím já. Tady na té fotce je to státník vzadu? Já myslím, že je. A co ho dělá státníkem? No to je, že je sebevědomý, tváří se příjemně, stojí zpříjmeně, podává svýmu partnerovi ruku a celková stylizace té fotky je naprosto, bych řekl, jednoznačná. To je státnická fotka. To je fotka dvou státníků. Takhle já si představuju fotku dvou státníků. A ještě bych potřeboval od vás slyšet teda prohlášení jenom, že za to nemůžete. Že nemůžeme za co? Za Prosím? Za jeho pád. Tak to já jsem si úplně jistý, že za jeho pád teda nemůžu. Tak podívejte, mediální společnosti nebo ve společnosti, kde vládne mediokracie, je možné udělat cokoliv, že? Nevím, co bych na to řekl. Já jsem Štěpán Dlouhý a jsem zakladatel stránky antiparoubek.cz. Tohle paroubek škodí lidem, že? To jsme dávali na trička a bylo to prostě dlouho jakoby layout té stránky, prostě to je nějaká fotka, prostě akorát za nějakým rastrem prostě. On prostě nikdy nemohl přiznat to, že ho lidi fakt nemají rádi, že prostě někdo jakoby dá své peníze nebo nechá ve své firmě něco vyrobit jenom protože ho nemá rád. A čím se to stane? Co rezonuje v těch lidech, že se naštvou a hodí po vás vejce, nebo si vylepí váš plakátek na ledničku? Tak především ten plakátek si nikdo nemaloval, ten někdo tiskne. My jsme to měli tak, že jsme měli na webu, do dneška tam jsou vizuály těch věcí a víceméně každý si to mohl vyrobit. Jo. A během toho týdne jsem pozval třeba 10 lidí, protože tamhle prostě tisknu, tamhle můžu prostě něco, jako nemůžu vám nějak pomoct. My proto, aby jsme to mohli vysvětlit, tak jsme to museli personifikovat do té jeho osoby prostě. Jakoby zjednodušit ho. Jakoby on se stal, jako, nevím nakolik vlastním přičiněním, ale jakoby symbolem prostě nějaký, jakoby té éry toho konce těch 80. let, že jo, prostě té vyprázdněné mluvy, prostě toho buranství, prostě vexláctví, prostě arogance, prostě obrovský, jako to jinak by to prostě nešlo, jinak by to nefungovalo, jinak to opravdu nemůžeš prodat prostě, až to řeknu jako takhle vošklivě na samolepce. Jo. Bum. Dáme si hlavičku? Dáme? Pozor, aby si rozbila hlavu, stačí. Já bych si to s ním nevyměnil jako nikdy, jo. Já jsem oproti němu byl vždycky nějaký jako... Já oproti němu byl vždycky v mnohem pohodlnější pozici. Jo. Já jsem si ty věci dělal, když jsem chtěl, prostě nikdo na mě netlačil.
mohl jsem si dělat, co jsem chtěl, co jsem prostě vymyslel, tak to jsem se snažil nějak zrealizovat. Ale jako na něj byl strašný tlak prostě. Navíc jako on na sebe tlačil jako hrozně i sám, že jo. Takže jako když to skončilo, tak já myslím, že i jemu musel spadnout kámen ze srdce. Zapni balón. Kdybyste byl nějakým stromem, tak jaký by to byl? Tak nějaký, asi by to byl nějaký dub nebo něco, o co se dá opřít, co tak snadno nepadne k zemi. Vždycky jsem se snažil, aby tady bylo hodně květin, aby to tady pořád kvetlo. Snažím se dneska sem dávat hezký keře, zkrátka, aby od jara, když se objeví první květiny, aby tady pořád něco kvetlo, sněženky, pak bledule, petrklíče, fialky, konvalinky. No a pak jsou tady třeba růže, které kvetou až do mrazů. Tak jmenuji se Lukáš Bodka a jsem ten, kdo hodil první vejce na Jiřího Paroubka. Tamhle s tím pánem třeba, tady s tím pánem si dokážu představit třeba, že jdu třeba do divadla, pak si sedneme a povídáme si o tom, jak jsme zažívali hezký dětský tábory, prostě, protože tam je sympatický docela. Já nemám potřebu ho jako oblíkat do nějakých jako dreadů a dělat z něj nějakého kašpara, ale tohle je on, prostě sám za sebe. Jako. Takhle tady se tváří, tady není žádná fotomontáž a takhle to je prostě on. No. Kdybyste byl řekou třeba? Taká klidná řeka. A zvířetem? Tak to jsou zvířata, které se mně líbí, ať je to horoch, slon nebo vidra. To Paroubek má koule, no. Je jako autorita, no. Ale má to právě tu druhou stránku, že těžko přizná chybu. On byl ve špatnou chvíli na špatném místě. Kdyby tam byl kdokoliv jiný z různých politických stran, myslím, že by to dopadlo dost podobně. Prostě Jiří Paroubek, nejhlavnější představitel establishmentu v té době, jako opravdu symbol té státní moci. A na druhé straně technaři, kteří zase stáli v základě na nějaký prostě spontánnosti, neformálních pravidlech. Prostě na jedné straně chaos, i když tvořivej a prostě živelnej, ale produkující zajímavé věci, a na druhé straně ta státní mašinérie reprezentovaná prostě Jiřím Paroubkem. Já si myslím, že tady se tváří, jak jsem schopný občas se tvářit i já. Takže možná nějakou svoji projekci do Jiřího Paroubka jsem si tady vybral a osobnostně každý z nás jako obsahuje ať už nějaký altruismus, to znamená vztah k lidem, kdy nic neočekávám zpátky a snažím se každému pomáhat a každýho milovat, ale každý z nás má v sobě egoistického despotu a fašistu a to znamená takového malého Jiřího Paroubka. A je jenom na nás, jak se s ním poperem, no. Jestli mu necháme volný průchod nebo ho dokážeme nějak usměrnit, aby nebyl tak škodlivý sobě ani svýmu okolí. Takže rádoby slušný chlapec, podívejte se v kravatě a jak je to chudák. Kdyby aspoň se naučil házet, když byl malý kluk. To už je něco jiného. Tohle jsem měl svýho času jako zvonění na mobilu. Mě to bavilo. Jo, já jsem si svý účty s ním vlastně jakoby vyřizoval pomocí kreseb.
Tady jsem našel ten inkriminovaný díl, za který mě dali to k soudu, ta paní Paroubková mladá. Tady za tenhle ten obrázek. Že se to dotknulo jejich cti a jejich budoucího dítěte a že to je tvrdá a neslušná, tím pádem logicky pornografie. Černý obrázek s nápisem hrk, hrk, hrk. Tohle, to je výraz Paroubka. Prostě takový to a teď uvidíte, teď vám všem ukážu. To je Paroubek. To je můj Jiří Paroubek, to je on. Jiří Paroubek bych řekl, že poslouchá... Teoreticky by mohl poslouchat country a myslím si, že třeba takový Olympiky. Michala Davida, na to bych ho netypoval, ale spíš nějaký takový jako průměrný, nic neříkající rock, který nemá žádnou hloubku v textech a nic. Prostě nějaký takový tuctový mainstream. Dělej, ukáž, že jsi sportovec. Já hledám spíš melodickou hudbu, harmonickou, třeba zrovna ten Chopin, zrovna Mozart, ale i třeba Smetana nebo Wagner. Teď, když jsem byl na dovolené, tak jsem poslouchal šanzony Hany Hegerové, no ale přiznám se, že nejvíc poslouchám šanzony Edith Piaf. Ty jo, bych neřekl. Falešný člověk. Tak ho vidím já. Proč jste se nechali vychodit? Pardon. Proč jste se nechali vychodit? Protože takovouhle fotku na Facebooku ještě nemám teda. A co to znamená? To znamená, jako, že nechci pana Paroubka a jeho ženu nějak urazit, ale pro mě je to ve smyslu trošku jako nechci se nikoho dotknout. No. Lhal jsem okolí a lhal jsem sám sobě, než prostě jsem veřejně přiznal, že jsem gay. Nejenom prostě kamarádům, ale i rodině, ve škole, profesoři, všichni museli to přijmout. A já, když jsem to přijmul sám sobě, tak od té doby jsem mnohem spokojenější. I sám se sebou, takže jakoby třeba si stačí akorát, aby se Paroubek taky přiznal sám sebe, jaký přesně je. A třeba by se začal chovat trošku jinak. Já jsem se začal taky chovat trochu jinak po tom, co jsem se přiznal. To je přímo můj Jiří Paroubek. Já nevím, já ho moc neznám, jenom tak z televize. A přijde mi jak pěkný vidít teda. Ano, to je dobrý, Paroubek škodí lidem. Jo. A tady to je Lukáš Bodka a to je člověk, který na něj hodil první vajíčko. Fakt jo, to je dobrý. To je dobrý. Já bych na něj hodila aspoň 4 teda, nejenom jedno. A hodila bys teda? Hodila bych. A. Proč ne? To je ten, na který bys hodila. Tady na tohle, tak na něj hodila vajíčko teda. Tref se do něj aspoň. To nevím. Trefíš se. Vajíčko. Pořádnou. Jožišmarja, jsem se netrefila. Nemám mužku. Takže mě to pobavilo. Jako se má člověk hněvat v této společnosti? Mám se hněvat na kapitalistu, mám se hněvat na vládu, tak se budu hněvat na cikány, ne? To je nejsnažší. Cikáni, kteří nepracují a zneužívají sociální dávky. Budu se hněvat na nezaměstnaný, že si za to můžou sami. Ten hněv je tekutý a ten Paroubek jaksi se stal lapačem toho tekutého hněvu. Na něm se ten tekutý hněv vybil. No, asi tady tu, že? Protože se na ní tváří jako můj dědek, když mi nechce dát 500 na akci.
To jinak fakt nevím. Mně prostě přijde, že tyhle lidi, že se tváří tak jako, že všechno dokázali, že mají vysokou školu a že si myslí, že jsou naprosto inteligentní, ale potom, když s ním jdu třeba někam do Mekáče nebo někam, tak se chová jako naprostý debil a říká třeba, že tamhle to je drahý a tak a prostě, že je úplně v jiný době, já nevím, jako, jestli to chápete, jako, co tím chci říct, že jo. A tohle je, jako já nechci, aby tohle to znázorňovalo to, že já nemám úctu k lidem, prostě tohle je, i jako Paroubek asi něco dokázal, ale přece neřeknu o svým dědovi, že se tváří jak debil, prostě, že mi nedá 5 kilo na akci, tyjo, to je prostě... Házím na Jirku Paroubka, který se tváří jak můj dědek, který mi nechce dát 500. A netrefil jsem se. Házím na Jirku Paroubka, který se tváří strašně váží. A netrefil jsem se. Tady projdou 3 mladí kluci, jo tyjo, to je super, tyjo. Tadyhle projde nějaká holka s klukem, přijde jim to skvělý, ale vlastně nikdo nemá argumenty k tomu, proč. Tyjo, to prostě, to mi je prostě fakt jako do breku z toho, víš, takže ty lidi, tyjo, vlastně chtějí být hrozně rebelové a nevědí proč a mně přijde, že to takhle jako, že to takhle prostě je, jako jo, tyjo, jdem tamhle. Teď teda aktuálně prostě v Londýně budeme vymlacovat vejlohy a krást zboží, ale vlastně jako nebojujeme proti ničemu. Jako je mi fakt líto těch lidí prostě tady, no. Že nemají prostě vlastní názor, no. To mě trápí. Tak přál bych si od Ježíška vlastní názor pro všechny lidi tady v té republice. Vy jste házeli proti něčemu, s čím nesouhlasíte? No to jo, ale ten Paroubek to už není, s tím už to mám vyřízený, prostě chápeš. Co bys tam nakreslil místo něj, na co by si hodil vajíčka? Jo, tak teď bych třeba hodil vajíčko po počasí. Protože celý prázdniny prší. Paroubek to je projektivní čtení. Projektivní čtení. Do něj lidé projektovali své nepochopení své životní situace, projektovali do ní své nepochopení vývojového stádia českého státu a české politiky, projektovali do něj své obavy z toho, že ničemu nerozuměli a taky svůj strach z toho to říct otevřeně, že ničemu nerozumí. Projektovali do něj taky úzkosti, které už byly evidentní z vývoje globalizace a tak. Takže on byl předmětem projektivního čtení. A proč ho nemáte ráda? Protože mě zklamal. A čím? Čím? Protože si myslím, že jak není mladý a předtím je to starý dědek. Co vás zklamalo přímo? Co mu jeho žena ublížila. Že si našel takovou mladou slepici. Já vybírám tohle. A proč? Protože je to normální chlap, stejně jako my. Si myslím. Politik dostal se tam, kam bychom chtěli všichni. Kdyby jsme tam byli, my hrabali bychom taky. Nebo já teda, když mluvím za sebe. Kdybych byla tam nahoře, koukám, ať si co nejvíc nahrabu. A na normální lidi kašlu. Já nevím, co k němu chcete říct víc. Paroubkovi. Bedek, vole, to je bedek. Tohle je bedek prostě. To je naše anarchie tohleto. Tohle je anarchii. Vela anarchii. Moc anarchii.
jako víceméně prostě zlej člověk, který je ale uvnitř jako svým způsobem nešťastný. To jako, tak já ho vidím prostě. Že jakoby to vyjadřuje prostě taková jakoby chvíle, kdy on prostě jakoby sám se sebou, že jo, kdy prostě není ten jako zlej Jirka prostě z tribuny, že jo, který tam prostě hřímá jako a má to jako připravený a jasný, ale jakoby nakonec je stejně sám, že jo. Já si ho identifikuji s člověkem, který něčím prošel, má něco za sebou dneska, do politiky se vrátit nemůže a tak, co mu zbylo, je jeho úspěšný rodinný život. To je můj výklad, nebo tady já se taky projektuju do něj, jak vidíte. Já se do něj projektuju. Kdybych já prošel tou samou zkušeností jako on, tak bych byl rád, že jsem dopadl takhle. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal